kufry zbalený, vyrážíme na dovolenou. Konečně letní dovolená 2023. Menorka. Zahájení dovolený jako vždy v Burger Kingu. Vás tam všechny. Připraveni na odlet. Hujerovi. Tohle pití bylo 8 korun levnější než původně. Jako pocitově strašně nepříjemný. Odlet. Jdem. Vyrážíme na pláž. Konečně zase letní dovolená začíná. Pojďme to. Haha. Teď se na to sea view. Velká kachna. A možná pojedeme na Výhled na moře. A tady. Tak tady je nejspíš kanalizace. Tati, čekej. Tati, čekej, koukej. A? Tam jsou ty čluny, tam. Tam jsou ty čluny, na ten by si chtěla, jo? Jo, na tam. A jsme na pláži. Jdem se vyvalit, koupat a nic nedělat. Jeď. Pozadí náš hotel. Jdeme krmit rybičky k útesu. Snad nám nesežerou ruce. Já tady nechci. Já točím jakýsi posera. Jak se bojí malý rybiček. Není malý, pak tohle je malý. Já jsem neviděla, jestli mají. Rolovaná zmrzlina. Je to dobrý anis? Jo. Výhled na moře. Nejsem poserák, nejsem... Máš na displeji kamínky. Ukaž kamínky. Kamínky. Zamávej, Anitko, zamávej, dělej, zamávej do ty kamery. Zamávej, ahoj. Jdeme za tatínkem. Tady už na vás čekám a mám hlad. Pupíček a tatíček. Jo. Tak jsme si vyrazili na procházku na nějakou jinou pláž. Sice je v podstatě pravý poledne, je hejt jak blázen, ale je třeba to vyzkoušet. Co vydržíme. Ale výhledy, to je nádhera tady. Blížíme se nějaké další pláži na severu Menorky. Už jsme sem došli a jsou tady jellyfish spray. A to znamená, že jsou tu medúzy, ale je tu prej hodně. To je meduza. Jsou velký vlny, takže se to nedá vůbec. Tak jdeme dál na další pláž. Jdeme dál.
pokračujeme na další úplně opuštěnou pláž. Teda aspoň kolem mě nejsou žádné hotely, ubytování, ale zase stane nic moc teda. Mysleli jsme, že to bude blíž. Došli jsme až na pláž v přírodě. Cesta fakt dlouhá. A co? Nás tady vyfotíme. Vyfotíme nás tady. Aspoň se tady vyfotíme. Jsme potkali na naší procházce kozičky. Asi jsou divoký. A ta normálně vylezla po téhle skále, vylezla. Jo. Tak, vyrážíme na výlet do hlavního města Mahon, nevím, jak se to píše. A už jsme ready na zastávce. Tak jsme dorazili do Mahon a vyrážíme na prohlídku města. Koukáme na special boty, který vyrábí na Menorce a kupuje i královská rodina. Ale nevím, jaká královská rodina vlastně. Španělská. Španělská? Tak už to víme, španělská královská. Cesta do přístavu. Konečně jsme zpátky u lodi. My jsme z Čech, to je někde v Ukrajině. Neuvěřitelný kolos. Už čekáme na prosklený výtah u přístavu. Vepředu i zadu. Girls. Únava po celodenním výletě. Celohodinovým. Jsme hodinu na výletě a nikdo už nemůže. Jsi taky unavená, Liško? Jsi uťapaná. Tak jdeme na šlapadla. Jdeme na šlapadla. A krásně Na si divokou tam jízdu na šlapadlech se skluzavkou. naklouzáme. Tady je Anitka, půjde. Strejda půjde, Domča půjde, Míša půjde, Zoši půjde, Mamka půjde, Taťka půjde. Takže jakoby teď jdeme na šlapadla, krásně se tam poskládá, poklouzáme, že jo? Klouzáme a zaskáčeme Jo. salta, Jo, salta, šipky, krásně z těch schůdků, beka. beka taky, nesmí chybí. Fotoshooting. To je jachta, veď, Liško. To nám pronajal tu jachtu se skluzavkou. Máme i ty personál. Já skočím do vody a pak... To tam upadla, ne? Jsi do Kuzumberta. Já jdu taky, máme. Furt mě. One, two, three, go! To byl placák, viď? Tak ukaž ho. Dva, jedna, Už to natáčíš? Ano. Už to jede? Už to jede, klapka. Tom Cruise poprvé. Naše suchá. A jsme tady. Parádní pláž v pozadí.
Jako to je fakt bomba. Nemám to vše zhoršila. A Emičky a mámy nápis v písku. Bude foto? Poslední krásný výhledy na pláž. Za chvilku balíme a letíme zase domů. Takže čau. Jedeme domů. Ahoj.